Dovolte mi přivítat teď mezi námi Taťanu Gregor Brzebohatou, zakladatelku nadace Krásy pomoci, která se věnuje seniorům. Taťana není na Equal Pay Day nováčkem, jak možná víte, je ambasadorkou cílu trvale udržitelného rozvoje OSN. Od roku 2008 založila nadaci Krásu pomoci, která pomáhá seniorům a rozdělila částku přesahující 46,5 milionů korun. Táňo, já tě tady vítám, ahoj. Dobré ráno, slyšíme se, všechno funguje. Dobré ráno. Dobré ráno. Takhle při úplňku nedělním, ano. Tak, a změně času. Bála jsem se, abych to všechno vychytala on time. Ale vypadáš opět skvěle. Takže já tě tady vítám. Nebudu se tě ptát na tvoji nadaci, možná, že se k tomu dostaneme později, ale já jsem asi o tobě zjistil, že teďka je novinka, že píšeš knížku. Tak o čem ta knížka bude, můžeš aspoň naznačit, jaké emoce za ní stojí, prosím tě. Moc ráda, děkuji za tu otázku. Tak knížka už je téměř dopsaná, takže jsem z toho úplně na nervy, protože opravdu doděláváme poslední editing a sbíráme fotografie a tak dále, což je ta tak příjemnější část, ale už to opravdu finišujeme. Knížka se jmenuje Pokračování příště. Není to biografie, nejsou to memoáry, na to se ještě taky cítím mladá, ale jsou to takové střípky, vzpomínek, píšu tam o svých přesvědčeních, hodnotách, o nějakých určitých principech, které se mi osvědčily v životě a které mě možná dovedly tam, kde jsem dneska. A pro mě to byla velká terapie, musím říct, protože za ty poslední měsíce při těch nekonečných lockdownech tak jsem měla i čas se prohrabávat deníky a zápisky a občas se zapíšu myšlenky všude možně do telefonu a na různý kusy papíru, tak opravdu jsem měla čas si na to sednout konečně a probrat se tím a říkala jsem si, že to vlastně místy bylo i celkem vtipný čtení a doufám, že to třeba pro někoho bude inspirace nebo že se nad tím třeba pobaví, zasměje a když ani to ne, tak se tím třeba může někdo podepřít skříň nebo stůl doma na chalupě nebo v bytě, ale každopádně pro mě ty emoce byly určitě radost, určitě dojetí místy a musím říct, že to byla taková sumarizace mého osobního i pracovního života samozřejmě a moc bych si přála, aby to lidi pobavilo, aby je to potěšilo, aby si nad tím odpočinuli a možná to pro někoho bude překvapení, kdo ví. Je tam i hodně osobní rovina samozřejmě, takže uvidíme. No. Mám z toho úplný motýlky v břiše, musím se přiznat, že to je moje první, možná poslední knížka. A tak je to pro mě taková euforie a dojetí zároveň. Takže pokračování příště, vyjde to v květnu a budu se těšit a doufám, že se budu moct setkat se čtenáři nebo s fanoušky při podpisu někde v Luxorech. Uvidíme, no. Sledujeme situaci, snad se ty restrikce trošičku uvolní, aspoň před létem. Taňo, já můžu potvrdit, že ten journaling, to znamená to vypisování, je určitě jako zajímavá metoda toho, jak ty věci ze sebe dostat. Já se chci zeptat, věnuješ se mnoha aktivitám, jsi viditelná osobnost a když jsi dělala vlastně takovou revizi, máš pocit, že se o tobě třeba něco neví, co by si chtěla, aby se vlastně o tobě vědělo, aby to s tebou bylo spojováno? No, já mám někdy pocit, že se o mě ví i to, co o sobě sama nevím. Ale tak jistě, ono je to svým způsobem i práce médií, chápu, že soupeří o pozornost všeho lidu a že se kolikrát upřednostňují témata, které jsou zkrátka jenom pro čtenáře ty nejatraktivnější, ale s tou realitou třeba mají pramálo co společného, ale to už je zkrátka osud lidí, kteří jsou ve veřejném prostoru a jdou právě s tou kůží na trh, jo, ale myslím si, že tady je právě možnost té seberealizace a že čas vždycky ukáže, ale každopádně ano, ty média nám dávají kolikrát nálepky a image lidí, kterýma vlastně vůbec nejsme, což je někdy zajímavý, někdy náročnější. Každopádně já jsem moc ráda, že se můžu angažovat v určitých tématech, které jsou pro mě osobně nesmírně důležitý, už proto, že jsem ženou, už proto, že jsem se sama v životě setkala s tolika předsudky,
Někdy mám pocit, že jsem stála modelem, ať vůči předpojatosti třeba k mojí profesi. Potom, když jsem zakládala svoji nadaci na pomoc seniorů, mladá holka, 20-letá modelína, miska najednou zakládá nadaci na podporu seniorů, lidi se ťukali na čelo a tak dále, tak dále. Takže určitě myslím si, že ten čas to projeví a ukáže, kde opravdu máš to svoje místo a že se to vlastně, že to je ta tvoje cesta, kterou si buduješ. Takže no, i o tom hodně píšu v té knize. Opravdu je to taková sebereflexe, je tam popsaná moje cesta a všechna ta úskalí, na který jsem narazila během toho svého života. A nebylo to lehký. Ani to není lehký teď. Takže těším se na to, těším se, až to vydám, protože to je opravdu takový můj další splněný sen a myslím si, že to je na tom životě asi nejúžasnější, že si opravdu můžeme plnit ty sny postupně, když se člověk právě nenechá otrávit, odradit a má, najde v sobě dostatek té síly si to prostě dělat opravdu po svém, pokud je prostě přesvědčený o správnosti té věci. Táňo, ty jsi hodně aktivní. Tahle ta konference je o diverzitě, o equal pay gapu. Ty jsi hodně aktivní v oblastech, jako je SDG, udržitelnost a tak dál. Jsou témata, které podle tebe by vlastně ty jsi jimi nositeli a které by měly vlastně zaznívat ve společnosti silněji? Určitě, tak všechno to, co jsi vlastně teďka řekl, tak to jsou témata, které bych si obrovsky přála, aby rezonovaly víc, aby nás bylo víc, aby bylo víc uvědomělých mužů a abychom získali větší podporu i mezi ženami. Protože, co si budeme povídat, ono, jsou to neatraktivní témata, jsou to témata, které jsou tabuizovaný, bagatelizovaný, kterým se společnost často jako vysmívá. Vlastně je to strašně úctivá věc, že se vůbec musíme obhajovat to, jaký místo my ženy tady zastáváme. Teďka během covidové pandemie se projevilo, jak ta obrovská pomoc vlastně stojí na práci žen v mnoha profesích, napříč prostě sektory a tak dále a tak dále. A samozřejmě další moje velký téma, dlouhodobé téma, jsou seniori, kterým moje nadace pomáhá už 13 let po celé republice. Obzvlášť teď samozřejmě to téma také rezonuje, protože je to opravdu jedna z nejpotřebnějších skupin lidí, starší lidé, matky samoživitelky. Myslím, že tady ty dvě skupiny opravdu teďka potřebují největší naší podporu. No a krom toho, že nadace poskytuje tu přímou sociální péči, tak se snažíme také s nadací Krása pomoci šířit osvětu o stárnutí populace a o jeho důsledcích. Je to opravdu velká výzva pro Českou republiku, ale pro celý svět, protože stárnutí populace je fenomén. Týká se to všech zemí světa, i těch velkých. Teďka se zaregistrovaly obrovské rapidní čísla, například Brazílie, Čína, už se to opravdu netýká jenom Evropy samotné. Takže je potřeba se na to připravit. A třeba jenom v České republice to bude tak, že v roce 2050 bude třetina lidí starších 65 let. Lidí nad 80 bude pětkrát víc. Na tohle je potřeba se připravit. Já trošku postrádám nějaký dlouhodobý koncept toho, co se s tímhle bude dělat, jak se to bude řešit. Je potřeba jednat teď, aby se to mohlo projevit právě v těch následujících letech. A důchodová reforma se moc nepovedla a tak dále, tak dále. Takže postrádám tu dlouhodobou vizi. A to například i v rámci těch právě cílů udržitelného rozvoje, kde se to týká víceméně zase ekologie, klimatických změn. Jsou to opravdu otázky a problematika, kterou je potřeba opravdu řešit teď aktuálně, aby se mohla projevit v čase, eventuálně do toho roku 2030, kdyby ty cíle udržitelného rozvoje měly být opravdu naplněny. A je potřeba do toho zapojit úplně celou společnost. Opravdu celou společnost. Nemůže to jít jenom ze zhora, ale musí to opravdu jít do... Musí se z toho vlastně stát opravdu osobní téma každého z nás. A potom jsou možné zázraky. Potom je opravdu možné, aby se ty zdroje a vůbec ta taková i etika, vzájemná pospolitost, ta sounáležitost a ten zájem o to ty věci změnit i pro nás, ale i pro ty další generace, na tom to stojí. Táňo, jestli můžu teď já do toho vašeho rozhovoru vstoupit, vy jste mluvila o stárnutí, moc díky za ta slova, protože ta nerovnost platová vede samozřejmě k tomu, že ženy jsou potom v tom starším věku ohroženy chudobou. O tom ještě určitě budeme na Equal Pay Day mluvit. A to, na co já se vás chci zeptat,
Vrátím se zpátky vlastně k těm tématům rovných příležitostí žen a mužů, protože když ženy začnou o tom mluvit, tak velmi často se někdo snaží, řekněme, sundat tím, že je označí za ženy zhrzené, neúspěšné, velmi často nelichotivě jsou hodnoceny, taky pokud jde o vzhled. No tak o vás tohle opravdu nikdo nemůže říct. Vy můžete působit jako ideál, jako inspirace. Vy o tom mluvíte, nebojíte se o tom mluvit. Co vám dává sílu a motivaci? Děkuji moc za ta slova. Mně osobně vždycky dávaly sílu osobní příběhy konkrétních lidí. Ať z historie nebo ze současnosti. Vždycky mi dávaly právě sílu a inspiraci tyhle ty konkrétní příběhy, se kterými jsem se dokázala nějakým způsobem někdy nějak prostě stotožnit. A já opravdu obdivuju všechny ostatní, kteří pro tohle téma třeba dělají mnohem víc než já, kteří se opravdu nebojí, angažují se a kteří zkrátka nemají strach o třeba i tu ztrátu popularity a oblíbenosti, protože co si budem povídat, nikdo, kdo šťouchá do vosího hnízda a vyzdvihuje ty témata, které opravdu jsou potřeba a na které jsou třeba opravdu rozdílný názory, že jsou rozdílný tábory a tak dále, tak já objevuju lidi, kteří prostě do toho jdou a ženy, kteří do toho jdou a kteří se prostě nebojí i o tu ztrátu přesně oblíbenosti v tom veřejném prostoru a prostě ty věci říkají tak, jak jsou a tak, jak by se hájit měli a ono přesně, jak jsem už zmínila, čas vždycky ukáže, jo. Takže nikdo tady z těch lidí nebyl třeba úplně oblíbený, ale s časem se ukázal, že to byl ten správný směr, kterým bychom se měli prostě ubírat a myslím, že bychom se měli možná i víc podporovat navzájem, i my ženy, protože to si budeme povídat, i ty předsudky si rády ženy dávají mezi sebou hlavně. Ale jo, určitě nemít ten strach, prostě být viděná, být vyslyšená a snažit se prostě ze své pozice udělat maximum. A když se spojíme, když nás bude víc a víc, tak já věřím, že ženy prostě se nesmíří se svojí pozicí, s tou předpojatostí, že my jsme to slabší plemeno, které by mělo přesně mít ty jasně dané role a nic víc a tak dále. A když nás zkrátka bude víc, tak to dokážeme. Prostě musíme jenom vydržet. Já jsem se možná, Táňo, na popud tohohle toho chtěl zeptat. Já to tady vlastně vnímám, takže chtěl jsem se původně zeptat, jakým způsobem do téhleté, řekněme, debaty vlastně připojit muže, připojit prostě, nechci říct tu druhou stranu, ale já se zeptám ještě zpátky, protože já si myslím, že by to mělo jít nějak jako evolučně a přesto cítím, že tato témata, o kterých vlastně je tahle ta konference, o kterých mluvíš ty, tak vlastně je i málo žen, které se o ní zajímají. Tak co s tím udělat? Tak víte co, já si myslím, že spoustu žen se opravdu bojí. Nebo to téma prostě chápe trošičku jinak. Každý vycházíme z jiného rodinného zázemí, každého z nás ovlivňovalo něco jiného. Já upřímně absolutně nechápu, proč jsme přesně na tom žebříčku, třeba co se týká rovného odměňování mužů a žen za stejnou pracovní pozici, proč jsme opravdu druhý nebo třetí od konce celé Evropské unie. Jako proč tomu tak je? Proč je tak málo žen v tom veřejném prostoru, třeba v politice, že jo? 25% pouhých a tak dále. Prostě ta celospolečenská disharmonie a disbalance prostě nám škodí a já si myslím, že čím více o tomhle budeme bavit veřejně, v tom veřejném prostoru, tak tím víc máme možnost získat na naší stranu ženy a víc těch uvědomělých mužů. Jo, já jednoho takového mám doma, absolutně mě podporuje ve všem, co si umanu a je to asi největší feminista na světě. Opravdu. Je to opravdu úžasný mít takovýho partnera po boku, takže vybíráme si takové partnery, aby nám umožnili vlastně realizovat ty naše sny a i pro tohle téma něco udělat. Takže určitě víc žen ve vedoucích pozicích, více příležitostí a možností, aby žena dokázala skloubit tu svoji kariéru s rolí matky. Já ještě matka nejsem, takže úplně se to nemůžu představit, ale
ale musí to být nesmírně náročný a přála bych se, aby tady zkrátka byly podmínky pro každého, aby si mohl svobodně volit tu svoji životní cestu i v rámci práce a kariéry. Já si myslím, že to je budoucnost, že to je nezadržitelný proces. A no, že prostě stačí jenom vydržet. Já věřím, že jo, že to opravdu je téma vlastně celé společnosti a budoucnosti. Já si osobně myslím a dívám se na to vlastně z toho svého pohledu inovací, který jako za mnou stojí, že prostě inovace pramení z diverzity. Jo? Jako v monokultuře se toho moc udělat nedá. Klimatické změny vlastně, řešením je biodiverzita a tak dále. To znamená, že ta diverzita opravdu propisuje vlastně všechno to, co se teďka děje kolem nás. Já bych možná skočil trošku dál k té komunikaci. Já tak nějak jako cítím, že ty pečlivě pracuješ na tom, jakou máš reputaci, s kým spolupracuješ, s kým jsi spojována. Jak moc je to pro tebe důležité a jak vlastně těžké nebo lehké je to vlastně jít si tou vlastní cestou? Tak jistě, já se o to snažím, nicméně pro mě je to taková i zároveň zodpovědnost a zároveň se tak jako naprosto vlastně přirozeně chci spojovat s věcmi nebo s klienty, třeba když jsme konkrétně u mojí profesní práce, kariéry, který se mnou nějakým způsobem rezonují. Ať už je to třeba v rámci různé osvěty, ať už je to zkrátka v rámci třeba těch zmíněných cílů. Ráda spolupracuju s klienty, kteří dbají na ekologii, kteří se třeba vrací k původním tradičním způsobům výroby, kteří zkrátka dbají na udržitelnost a na třeba lidská práva při výrobě a tak dále, tak dále. A moc ráda podporuji třeba i značky, které jsou ryze české nebo československé, protože jsem patriotka a vždycky jsem ráda šířila ten československý výhlas ve světě, ať v kultuře, módě, v oblasti lidských práv nebo s odkazy na mého oblíbeného prezidenta Václava Havla. A upřednostňuji v té spolupráci a v partnerství tu stálost v biznesu, protože stálost, dlouhodobost pro mě znamená důvěryhodnost. A opravdu ráda se spolupracuji nebo vlastně se spojuji s brandy, které opravdu používám ve svém každodenním životě, tak aby to opravdu bylo autentické. A můžu říct, že vlastně ano, i ta dlouhodobá spolupráce potvrzuje právě tu úspěšnost, ale zajít více do hloubky a spolupracovat opravdu na trošku jiné úrovni než ty jednorázové spolupráce. Takže je to pro mě důležité samozřejmě, protože s tím brandem spojuji nejenom svoji tvář, ale i svoje hodnoty, přesvědčení a stává se to vlastně pro mě takovým osobním propojením. Takže není to jenom o té komerci a kampaně jako takové, ale je tam propojenost v rámci hodnot a nějaké určité strategie a přesvědčení. Táňo, když se bavíme o těch hodnotách, tak na Instagramu máš obrázek ze své pracovny, kde je obraz a tam září laskavost, upřímnost, empatie. Tak co vlastně jsou další hodnoty a o co dalšího opíráš tu svoji sílu a to, co děláš? No, já mám moje pracovné polepaná různými moty a hesly a fotkami a tak dále, které mám ráda zkrátka na očích. Tak jak jsi zmínil tu laskavost, tak samozřejmě to se snažím dávat do všeho, co dělám, protože to jde zkrátka s tou laskavostí a péčí mnohem líp. Upřímnost, tak to je autenticita, opravdovost. Myslím, že to byl John Lennon, který řekl, že upřímnosti sice nepřinese mnoho přátel, ale přinese ti vždycky ty pravé. A to podepisuju. Empatie, tak věřím, že pokud má člověk empatii pro věci, pro lidi, pro okolnosti, tak mu přeje štěstí. A moje další taková svatá trojice je třeba i víra, motivace a inspirace. A tohle právě rozbíráme v té knize. Já se možná teďka zase zeptám, vlastně empatie a laskavost, pokora je spojována vlastně s ženami a občas to vlastně bývá, ať už prostě to je žena nebo muž, tak vnímá jako obrovská slabina. Jak to vlastně vnímáš ty? A jak bychom se mohli dostat k tomu, že to jsou vlastně podle mě jako silné stránky? Jistě, no tak je to špatně. Já to podepisuju taky, prostě pokud někdo vnímá slušnost, empatii, laskavost jako něco pejorativního, tak je to prostě špatně. A ono,
obecně s tím respektem je to tak, že buď toho přirozeně máš, anebo si ho hold musíš vybudovat. To je ta těžší cesta, ale obojí jde, obojí je možné. A já prostě věřím, že se ženy nesmíří s tím, že bychom měli žít z předsudky, že bychom měli žít s nějakou přeturčeností z té pozice toho slabšího, co je teda naše místo a co je ta naše role. A věřím, že prostě v tom je opravdu jenom třeba vytrvat a že časem prostě mužskému pokolení dojde, že se chceme podělit o tu obrovskou zodpovědnost za tenhle úžasný, krásný svět a že jsme těmi vyrovnanými partnery, že to dokážeme, aniž bychom to dělali na úkor třeba mateřských povinností a toho, co žena všechno obsahuje tím, kým je. Takže doufám, že se může přestanou bát a že my se nevzdáme. A o tom to je. Táňo, jenom myslíte si, že právě ten menší respekt pramení i z toho, co jste teď zmínila, že nás hodně často vnímá ta společnost jako ty, které mají teda se starat primárně o tu rodinu a my řekněme o ten chod dějin. Cítíte to pořád ještě? Asi jo, podle toho, co říkáte. Určitě ano, ale je to takový ten starý myšlenkovej, zaběhlej předsudek, který prostě už zkrátka neplatí. A pokud chceme žít ve společnosti bez předsudků, tak se od toho musíme prostě osvobodit. A myslím si, že je tady už dneska spoustu úžasných ženských osobností, které prostě dokazují to, že to takhle už dávno není a že to neplatí. A čím víc nás bude, tím víc nebudeme muset někoho přesvědčovat. Prostě to bude fakt. Nebudou potřeba kvóty, nebude potřeba nic takového, protože se prosadíme sami a protože ta společnost takhle už na nás nebude nahlížet. To je taky strašně důležité. Takže vydržet, vytrvat a ať je tady těch lidí víc. A děkuji moc, že vůbec vznikají takovýhle akce, jako je Equal Pay Day, 12. ročník, to už je opravdu mnoho let, skoro stejně dlouhá doba jako fungování moje nadace, takže vím, co zatím všechno je a moc si vážím toho úsilí a té práce za ty roky. Myslím si, že tady děláte úžasnou osvětu a že děláte úžasné věci pro nás, pro všechny, nás ženy. Moc děkujeme a já možná jenom tady přečtu, jestli Honza dovolí, krátce reakci z chatu. Děkuji za krásná slova, Taťáno, vážím si vaší práce v sociální oblasti. Vnímám stejně jako vy, že právě od veřejnosti musí vzejít silný impuls pro změny, zejména v oblasti péče o seniory a důchodovou reformu. Máte tam, Taťáno, i nějaké otázky v tom chatu? Budeme určitě moc rádi, když s námi ještě zůstanete. Táňo, já ti asi moc poděkuju. Kdyby si s náma, jak říkala Marie, mohla zůstat a ještě v chatu popovídat s někým, kdo se třeba neodvážil zvednout ruku a tímto všechny vyzývám, aby to dělali, aby se určitě ptali. Takže ještě jednou díky, že jsi se připojila takhle v neděli, že jsi přivstala o hodinu dřív. A hlavně, Táňo, za to všechno, co děláš, ať už na poli rovnosti, anebo na poli agingu a seniorů. Děkujeme ti moc krát, že jsi s náma byla. Děkuji moc, děkuji za pozvání, přeju krásnou neděli, mějte se báječně a ráda odpovím na pár dotazů. Děkuju, byl mi ctí, jako vždy.